Dneska jsem na panáka pozval Marka Dvořáka. Ahoj, Marku. Ahoj. Marek je lékař zdravotnické záchranné služby, konkrétně Královéhradeckého kraje, hlavního města Prahy a blablabla, fakultní nemocnice Motol, k tomu se dostaneme. Ale chtěl jsem říct svého kamaráda Marka Dvořáka, můžu to za ty roky říct? No tak určitě. Tak to je výborný, protože kamarádi pijou panáky, tak co si dáš? Mirko, já tě zklamu. Já jsem abstinent, takže... To není možný. Já si dám vodu. Ty si dáš vodu? Hmm. A ty jsi vždycky viděl v práci, ty jsi nikdy neviděl pít. To je pravda, že v práci pije právě. Ne, dobře, tak ty fakt mě dáš košem a nedáš si panáka. Tak já se jenom můžeš mi to dát vodu. No a nevím, tak jako... Jsi hodnej. Takhle to dělej, když někam jdeme do baru a potřebuju tam něco pít z nějakých důvodů, tak se domluvím s barmanem a oni mi nalejvají tímhle způsobem. Jo, že to ostatní nevědí. Hmm. Když jsme byli na svatbě a tam nás pozvali do rumového baru, no. Tak mi tam ten číšník dal čaj do toho. Pak? Jo, všichni byli hrozně střískaný úplně pod stolem a já jsem byl furt ready. Ale víš, že to je nebezpečné, ale. Proč? Tak víš, co si takový člověk, který se nekontroluje, povídá. Tak na zdraví, jo. Na zdraví. Teď Marek zjistí, že to je vodka. Dobrý to je. Količná. Hmm. No, vidíš to. Chtěl jsi něco dodat? No ne, že se bojím, že když bych začal, tak já jsem takový jako návykový typ, takže si myslím, že bych to velmi těžko kontroloval, takže proto radši ani nezačínám. No ale konečně, jakože jsi pustil, tak na co jsi návykový? Na čokoládu? Já jsem jako na různý věci návykový. Jakože snadno propadám různým věcem, který jako vědomě radši kontroluju. No tak řekni příklad. To nemůžu říkat takhle veřejně. Teď se ještě pár bodeček a co to pustíš. No já musím říct, že s Markem, já jsem teda s tebou strávil, když jsme točili do České televize za minutu 12 a i dřív, tak jsme spolu nějaký dny strávili, to musím říct. Musím taky říct, že já jsem tě nepoznal, že jsi doktor nejdřív. Když jsem se pohyboval na Hradecký záchrance, tam jsou skvělí lidi a já vím, že se tam potřebovalo s něčím pomoct. U nějakého natáčení dokonce, jo. Ivo, štiskový mluvčí, tam to, a ty jsme, tam najednou vyběh takovýhle chlapík a poboh nám něco přenes, podržel zase. A já jsem říkal, on tady chodí uklízet vždycky v úterý, ne? Ne, to je doktor, prostě, fakt se, ne, taková skromnost, to musím říct, že mě jako tebe fascinovalo. A pak další věc, a neříkám, že to nemají i jiní, na záchrance takový ten zápal. Víš, proto, protože tě to baví. Tam je fakt vidět, i když jsou to i třeba smutné věci, tak je vidět, že no, že tě to baví. Dá se to tak říct, baví tě to, ne? Ty jsi asi poznal ještě nevyhořelýho a ano. Máš vzpomínky z historie, když teďka už bych nikomu nepomohl s ničím přenést. Ale nedělej. Nekaž si tu image, kterou já ti tady budu... Tak já chci být upřímnej. Já musím říct, že ano, Marek byl ke mně upřímnej a tak mě vyprávěl, že on se vlastně zamiloval do záchranářství, viď? Jako student, kolik ti bylo? Byl jsi na základce? Na základce. Na základce dokonce. Hmm. Jako žák, budu říkat, který teda studuje. A ty jsi vlastně řekl, že budeš dělat na záchrance, viď? Ještě než nám řekneš, jak to bylo, protože to je úžasný, jak jsi se všude vtíral, tak musím teda říct, že ty jsi říkal, že jsi se koukal na 112, to jsme dělali teda na Nově. My jsme hodně točili tady s Hradeckou záchranou, že i tam ses inspiroval, viď? Řekni to. Je to tak? Je to tak? No. To jsem měl hodně nakoukaný tyhle ty pořady. Tak začínalo to nějakýma těma medikoptrama a sanitkou a těmahle a pak fakt i ta 112. Když už se potom šlo třeba na YouTube, tak to bylo hodně inspirativní. A tak celkově, prostě si myslím, že mě hodně lidí formovalo, a teď já radši nebudu nikomu jmenovat, že bych určitě na někoho zapomněl, ale to je strašně super, když se chceš stát tímhle druhem jako záchranáře nebo urgentního doktora, tak sledovat ty lidi, jak to dělají. Já jsem jezdil na záchrance vlastně od 15 v podstatě. Jak je to možný? No. Ti pak řeknu. Jako no tak to řekni hned. No tak jako trošku na černo. Jo. A teď už to vlastně můžu říct, kdo za to může, nebo kdo mi to umožnil. A to byl tehdejší ředitel pardubické záchranky, který už je po smrti. Aha. A to byl Dušan Libiak. Ano, to byl, jsem znal. To byl strašně prýma chlapík, který mi vlastně umožnil to, že jsem mohl přijít na tu pardubickou záchranku tehdy. A mohl jsem tam s nima trávit ten čas a otravovat je a koukat jim pod ruce a byl jako hrozně fajn v tomhle. A kolik ti bylo? Hele, no taky, já úplně prvně vlastně jako první zkušenost s urgentní medicínou jako takovouhle surovou mám v těch zhruba 15 letech, kdy jsme přijeli do nemocnice Motol,
což nám zase vlastně skupině jako červenokřižáků umožnila docentka Jarmila Drábková. Uh-huh. Můžeme pozdravit. Zdravíme. Ta nás dovedla na urgentní příjem, to byla skupina z Červeného kříže, kdy jsme tím vlastně jako žili v těch 14-15 letech. A tam jsem se vlastně dostal ze základky, kdy já jsem hrozně dlouho chtěl být policajt. Fakt jako celý dětství. Ty se nám sem hodíš. Jo, jo. No, jo, tady je. Jste takový policajtofilní. Seš teda... Jsi ve fakultní nemocnici Motol, tam tě jako vzali s Červeným křížem, a co tě tam tak upoutalo? Nebo... No, přijel jsem do té fakultní nemocnice s tou Jarmilou Drábkou a ta nám ukázala urgentní příjem. Jarmila Drábková je úžasný člověk, my jsme byli úplně fascinovaní, protože ona nám vyprávěla o té nemocnici, třeba jakou mají nějaký index tažnosti ty lana ve vejtahu. Ona tam jí úplně všechno jako o tom. Fakt to bylo neskutečně jako zajímavý. Ale není to, že to musí vědět každý. Ne, neví to zdaleka každý doktor. A ta nás přivedla na urgentní příjem, kde byla vrchní sestra Renata Všetečková. A s tou jsem se domluvil, že tam budu jezdit pomáhat. Tak jako polo na černo. To nebo... jsi byl deváťák? Deváťák a pak se to nějak lámalo se střední školou. A ona mi umožnila opravdu udělat nějakou smlouvu o zajištění stáže tam, nebo něco takového, už nevím, jak se to tehdy jmenovalo. A já jsem tam vlastně každý víkend jezdil, ani ne tak pomáhat objektivně, prostě jsem tam jezdil na čumendu. A to mi vlastně vydrželo až doteď, akorát teď už za to dostávám peníze. To je takový malý rozdíl. Dobře, tak ty už si pak šel asi, tak Marek je z Pardubic, co jsem neřekl, jako Hradečák. Jsem to nějak zapomněl. Stejně je Kuňka naše, to je dětická hra, ale to je jedno. A teď prostě, ty už si šel na ten Gimple, máš Gimple, ne? Ano. Tak už si šel na to, že půjdeš pak na lékařskou fakultu. Jasně, no jasně. Ale co je zajímavý, už tenkrát si chtěl být záchranář. Jasně. A proč ne třeba slavný chirurg? Nebo... Hele, já už na té základce jsem napsal, když jsme psali někde v té 7., 8. třídě nějakou slohovou práci, co budeme dál dělat. Tak já jsem fakt do toho slohu napsal, že chci jít na gymnázium Dašická v Pardubicích, pak že chci jít na druhou lékařskou fakultu Univerzity Karlovy v Motole a potom, že chci lítat na letecký záchrance v Hradci. A to se mi splnilo. Dream job. A v kolika jsi poprvé nastoupil na záchrance? Plus minus 20, kolik ti bylo? 28. Vzpomeneš si na to? Mě jde o to, jestli ti to jakoby na ten první den, jestli ti to jako došlo, že jsi řekl, tak já jsem tenkrát jel do Motola, tam mě to úplně jako chytlo, díky paní docentce. Drábkový, která nám to jakoby umožnila. Ano. A teď mě je 28 a dneska nastupuju v Hradci Králové zřejmě teda. Ne. V Pardubicích. Ne. Úplně... Kde? Úplně první službu jako samostatný doktor na záchrance jsem měl v Mladý Boleslavi. Tak v Mladý Boleslavi, tam není letecká, takže zřejmě je prostě pozemní záchranka. Najednou nastupuju jako, tak se mě to splnilo. Bylo to tak, že jsi řekl u ty skřínky, jak jsi oblík tu uniformu? Já si přesně pamatuju, co jsi dělal ten den. Já jsem skoro celý den seděl na hajzlu, když to můžu říct takhle. Já to jenom přeložím jako na toaletě. Jo, pardon. Ne, tady buď jako normálně. Ale co mi nedáváš? No právě, to je pořád to. Ne, tak počkej. Tak. Je to výborný. A to jsi něco chytnul tam? Nebo ne, strachy, jo. No protože tak to nebyl zdaleka můj první výjezd na záchrance. Tak já jsem opravdu na té záchrance jezdil od 18. Takže vlastně už jsem měl 10letou zkušenost z záchranku. Ano. A byla to moje první služba, kdy za to mám zodpovědnost. A bylo to na tobě všechno? No jasně, a musím to podepsat a můžu si za to jít sednout, když se něco stane. A to do té doby nebylo, jednou někdo stál do té doby. Takže to dopadlo vlastně tak, že Marek měl tu zodpovědnost, nastoupil do služby, akorát ta sanitka s Markem nikdy nevyjela ten den, protože on byl pořád prázdný. Ne, první věc si pamatuju, to bylo... První výjezd, kdy jsem měl tuhle zodpovědnost, tak bylo na resuscitaci dítěte tříletýho. No. A bojím se zeptat, jak to dopadlo. Dobře to dopadlo. No tak sláva. Dobře to dopadlo, byla to nějaká aspirace a nebylo to tak vážný, jak to zpočátku vypadalo. Ale teda, jako to se mi ten průjem ještě zhoršil, musím říct. Tak si to zasloužil v dobrém, jako jo. Jsi pročistil. Takže ale bylo to tak, že jsi to uvědomoval, tak se mě to prostě splnil. To tak jako postupně přicházelo. Já to třeba dám na příkladu titulu mudr. Jo. No. Já jsem chtěl být třeba od 8 let mudr. Od, no, možná ne, to později, to bych kecal. Tak nějak od 12, si myslím.
Od 12 jsem chtěl být mudr. A ve chvíli, kdy se mi to splnilo, když jsem udělal tu poslední státnici a už to jako můžeš začít psát před to jméno, tak už ti to tak hustý nepřijde. Uh-huh. A takhle bych to nějak jako cítil s tou záchrankou. No takže to nebylo teď prostě, to, ale pomalinku ti to dojde. Ne? No ale tak časem, minimálně teď jsem ti to připomněl. Jsem si to vzpomněl, na tu Boleslav, to bylo dobrý. No, vidíš to, to bylo dobrý. No a první let si vzpomeneš? Protože co si budem povídat, je to taková, já vím, že ne odborně, ale z laického hlediska přilítne ten žlutý vrtulník, v Praze modrý samozřejmě, to je jedno, a vyjde pan doktor, tak na tu první leteckou si vzpomeneš? To rozhodně, to určitě. A vzpomenu si na první zácvikové služby, vzpomenu si na to, když jsem šel po Hradci Králové ve Futuru a tam jsem viděl doktora Toliu Truhláře, to je vedoucí letecký v Hradci. Zdravíme ho. Můj šéf současný. Tak to zdravíme dvakrát, Toliu. A já jsem ho tam viděl, právě jsem ho znal z té 112 vaší a toho guru prostě, tyjo, z toho vrtulníku a úplně fakt to bylo úplně hrozně hustý, že ho tam jako vidím, tak jsem jako pozdravil a on byl hrozně jako fajn v té době a taky mě pozdravil a my jsme se tam zastavili, on se s ním povídal. A už věděl, kdo jsi? Ne, nevěděl. Vůbec? Ne, já jsem mu řekl jako, že jako chci dělat tu medicínu, to nevím, kolik mi bylo, ale už si myslím, že jsem byl na medicíně, že jsem nějak končil medicínu a říkal jsem mu to, že jako je super, jak tu záchranku hradeckou, jak to mají, že se mi to hrozně líbí a ta letecká a všechno, jak to mají udělané a že bych tam jednou chtěl pracovat. A on, jo, tak až budete mít ta cesta, si jak se ozvěte a to. A takhle jsme se vlastně poprvé viděli ve Futuru v Hradci. No a později jsem byl právě v té Boleslavi a na urgentu v Motole. A jednoho dne on mi zavolal a říkal mi, že se bude uvolňovat místo na letecký v Hradci a že jestli tam chci, tak ale musím mít atestaci. Tak ať z něčeho co nejrychleji co atestuju. A já jsem se v té době připravoval na tu internu, což je atestace na 5 let, zatímco všeobecný praktický lékařství je na 3 roky. A bylo rozhodnuto. Ano. Budu praktický lékař. Ty jsi vlastně praktický lékař? No, teď už jsem i urgentní lékař, ale jako začal jsem praktikem. No, tam mohl bys mě pak předepsat něco. Jo, určitě. Naprosto to, jako vždycky, jo. No. Tak máme si říkat všechno, ale nemusí to každý slyšet. No, ne, dobře. Dobře. Tak tobě se splnil sen. Litoval jsi někdy? Že jsem na záchrance? Ne, nikdy. Teď se lidi dívají na šťastného člověka. No, jako v podstatě jo, tímhle určitě. No, jako co se práce týče, tak rozhodně. Nesmí to, doufám, že to nebude pouštět moje vedení, ale já bych tu práci, a dlouho jsem ji dělal vlastně. Dělal i zadarmo. Určitě. Jenom teďka teda... Pravíme vedení. Jo, ale nesmí to se, že vedení a moje manželka a tak. Ano, ale... to je taky pravda. No, ale musím teda říct, že zatím ty zaprvé lítáš teda v Hradci Králové. S vrtulníkem, se žlutým, zdravíme Dana Tučka a Tomáše taky zdravíme. Jezdíš v Praze se záchrankou? Už ne? Jezdím v Hradci se záchrankou, lítám se záchrankou a hlavně dělám na urgentu v Motole. Ale v Praze jsi byl taky na záchrance. No, tak během covidového období taky v práce. No a to je další věc, kde jsme spolu byli a natáčeli jsme za minutu 12, to je ten pořad do České televize. To bylo taky úplně fascinující, fakultní nemocnice Motol, to je urgentní příjem dospělých, se to přesně jmenuje. Co je víc pro tebe? To se nedá tak jinak, říct. Ne, to jsem řekl špatně. Co tě víc baví? Vítězí pořád ta záchranka nebo i ten urgentní příjem? To je jakoby dobrá otázka, ale já na ní neumím asi odpovědět, protože obě ty práce mají něco do sebe a mě baví ta komplexnost. Já bych asi nemohl být ani bez jedný. Záchranka je úplně jiný druh práce. Tam prostě máš na starosti zajistit toho pacienta do výzoru nemocnice a máš na to, nevím, hodinu, dejme tomu. A máš ho hodinu udržet při životě jakýmkoliv způsobem, když to jde. A většinou se staráš o jednoho pacienta. A seš tam sám. Se záchranář. No, jakoby, jako sám doktor, jediný doktor na místě. Většinou. Zatímco nemocnice, typu Motol, největší nemocnice v Čechách, tam máš úplně všechno, kompletní zázemí. Tam, když se vzpomeneš, tak ti tam přijde hrudní chirurg, páteřní chirurg, já nevím, prostě, jak to jmenuji jenom chirurgy, tak kardiolog, neurolog. Promiň, a proč tam teda jsi? Všichni přijdou. No, tak to je specifikum toho urgentu. Jasně. To je,
my tak nějak jako máme umět všechno, ale umíme to tak jako povrchně. Kardiolog, který dělá kardiologii, tak se zabývá jenom srdcem a zná ho dokonale. Jasně. A prostě ten každýho urgentistu samozřejmě každý v tom svém oboru utopí. Ale když vezmu neurochirurga a posadil bych ho na urgent, tak bude bezradný, protože umí operovat mozky a páteře, ale už se neporadí s infarktem, neporadí si, když mu tam přivezou rodící ženskou nebo embolii nebo něco. A ten urgentista by to měl zvládat všechno. Ty, když to přijde, tak tam musíte jet nebo letět. Vrtulník startuje do 2 minut, maximálně sanitka jede zrovna tak. Je něco, co si říkáš, ty vada tohle, jak nepřijde teda? Jako z těch práce. Medicínských věcí si myslím, že ani moc ne. Ale to je posun. To je... Dřív si myslím, že to bylo, že jsem některé věci neměl rád. A teď si myslím, že mi to je v podstatě, nechci říct jedno, to ne. Já třeba Roman Gřegoř, ředitel Moravskoslezské záchranky, tak je jako strašně skvělý člověk a skvělý doktor, tak říkal něco ve smyslu někde taky v nějakém pořadu, že kdo jako není nervózní před tím vzletem, takže buď kecá, anebo něco říkal ve smyslu, že je vyhořelej nebo tak. A já na to docela často myslím, že mi přijde, že jako před tím vzletem opravdu, ať se děje, co se děje, tak nejsem nervózní. Uhum. Já třeba pustím občas tester na hodinkách, nebo ten, co ti měří pulzy. A já mám klidovou tepovku někde kolem 50. A na takovém jako běžném vzletu, kdy se resuscituje, nebo je někdo opravdu zraněný těžce, tak mám třeba 55. Takže musím říct, že jako, je to takový jako... Já nevím, jak to popsat, jo? Je to takový jako... To, aby to neznělo uchylně, ale je to v podstatě jako příjemný pocit, protože vlastně ty jedeš někomu pomoct, jedeš dělat tu práci, kterou vlastně, na kterou se připravuješ celý život a kterou chceš dělat celý život. Takže to, že je někdo vážně zraněný, je samozřejmě průser, je to nepříjemný, ale jako není to něco, co by tě jako stresovalo. A jestli tak je to takový jako eustres, do kterého se až jakoby snažím trošku dostat teďka, že se snažím být tak jako víc trošku jako do té akčnosti, aby to odsejpalo, aby jsme zmobilizovali ten tým, aby jsme toho člověka dostali rychle do nemocnice, aby všichni dělali to, co mají dělat. Ale není to jako negativní emoce. To, co tam zažíváš na tom vzletu. Negativní emoce, to si vzpomenu na pár vzletů a to má každý v sobě a mám teď husí kůži, jenom jsem se na to vzpomněl, tak to má každý záchranář, si myslím, z pár vzletů za život. A jsou to takové ty věci, co nosíš sobě a nedokážeš to ze sebe dostat, si myslím. U mě to je typicky vzhled k rodině, která se vysekala v autě, tak jako nešikovně byly tam 2 rodiče, 2 malé děti a na to jejich auto za nějakých nešťastných okolností se převrátila cisterna a úplně to rozdrtila to auto. A jediný, kdo to přežil, tak byla holčička, který byl asi 5 roků, taková blondětá, já mám doma 5letou blondětou holčičku a úplně jsem slyšel, jak se jako, jak pláče prostě a jak volá tu mámu a hrozně mi to připomnělo, jak volá moje dítě mámu a to je prostě, to se ti tak zareje do té hlavy, že to z ní nedostaneš. A takovýhle věcí je ale jako pár prostě, ale všechny ostatní jsou takový, ty vzlety. Jsem tě úplně dostal do deprese, nechceš najít vodku? No, ale povědej. Všechny ostatní ty vzlety jsou vlastně to, že ty tam přiletíš, odvedeš práci tak nejlíp, jak ji umíš pro toho člověka a odletíš a tím to pro tebe vlastně jako končí. To není můj příběh, že se někdo zraní. No, ale k tomu jsi musel dospět. Ne, že to není tvůj příběh. No asi jo, no. Jako tak... Ale myslím si, že k tomu dospěješ tím, že tě to jako zajímá o těch 12 a postupně se to vyvíjí. Taky, když jde medic na pitevnu poprvé, tak mu tam dají ruku takhle, prostě mrtvou, samozřejmě uříznutou a je to pro tebe jako zvláštní, hrozně zvláštní pocit. Už jenom jít na tu pitevnu je pro tebe extra zvláštní pocit. A po nějaký době už, neříkám, že tam po sobě házíme ledvinama jako vybíjenou, ale prosím tě vodu. Aha. Dík. Prosím tě dopiču. Ne, já ti dám jinou skleničku. Ale to není moc dobrý bar, se nebudem chodit asi často. Výborný. Ranej jsme ho začínáme, nejsme vybavený. No. Ty doktoři někteří jsou, ale někteří. Jo. No ne, já jsem se úplně teda něco povím. Jo.
Já Dík. Jsem zažil jednu takovou věc, to bylo někdy v roce 2006, kdy jsme začínali připravovat 112 a já jsem dostal nějaké záběry, který my samozřejmě cenzurujeme a přemýšlíme, proč ten příběh třeba natočit, aby to vůbec něco lidem dalo, ale musíš nakoukat záběry, to bylo od hasičů, nebudu říkat kde, něco podobného jsem viděl. Mě to překvapilo, to jsem byl nová sídlí na Barrandově, sám v kanceláři, byla už tma, a jsem viděl tuhle nehodu. To nebyla tahle, ne, protože to se ještě neměl, to se ještě možná nedělal vlastně toho doktora. A jsem viděl děti, jak vzadu brečeli a vepředu byli jejich mrtví rodiče, oni z toho auta nemohli dostat. Já jsem tam klek na zem v ty kanceláři, sám, byla tma, nedokoukal jsem to, protože já jsem nevěděl, co přijde. A uvědomil jsem si, že bych to v životě nemohl dělat, práce, co děláš ty. Já bych to nedal. A proto teda máš můj velký obdiv. A proto právě říkám, že jsi tomu musel nějak dospět, víš? Hele, je pravda, že je strašně zajímavý, když hodnotíš nebo se bavíš s těma lidma zpětně, tak pro nás to je... Teď jsme byli u popáleného dítěte, nebo u opařeného, předevčírem, myslím. Teďko mě to zpívá, ty tři služby, už jsme toho viděli hodně. A ten tatínek mi říkal, já už jsem vás jednou... On to byl policajt. A on říkal, já jsem vás jednou viděl na nějakém zásahu. A já říkám, jo, to je asi možný, tak jestli jste policaj, tak to je možný. To si určitě vzpomenete, to bylo před půl rokem a bylo to někde v nějaký obci prostě a teď mi vlíčil, jak to bylo, všechno a každý detail, všechno, co jsem řekl, prostě všechno mi jako vylíčil a já jsem říkal, ty ale sorry, já si to fakt nepamatuju. Jako ty lidi na tom místě, pro ně to je opravdu jako hodně unikátní, že tam přistane vrtulník, je to pro ně jako strašně stresující a asi si jim to zapíše do paměti, tak jako jsem říkal, ta nehoda, nebo to by jako se zapsala. A je zajímavé, že si pamatuju úplně všechno, co jsi jim řekl, jak jsi jim to řekl, jak jsi se na ně díval. Je to jako až děsivý, jak moc jim ta paměťová stopa vreje do té hlavy, protože to je asi jako extrémně stresující zážitek. Oni to víckrát za život nezažijou. Ale já odletím od nich a ten ještě letím k dalším dvěma, třema podobným pacientům. A nemůžu si to ukládat jako unikátní zážitek nebo jako něco, co by mě mělo nějakým způsobem poznamenat, protože to už by bylo sakra poznamenaný. Tak dobře, tak jak žiješ? Tak jak žiju? Hrozně bídně žiju. Co to znamená? Co? No furt jsem v práci. No to je dobře, máš hodně peněz. No to mám. No, tak já myslel, tak jak relaxuješ? Já neumím moc číst, jo. Jsem nikdy, já se neumím moc učit. No fajn, no, já mám ADHD. Ale... Ne, no to mám a všechno, ale já se neumím učit. Opravdu. No. Fakt, ani za celou střední, ani vysokou školu jsem se nenaučil učit. No, jak a v páťáku na psychiatrii nám říkali právě o ADHD. To je porucha pozornosti. A jak nám to říkal ten psychiatr? Já jsem ho poslouchal. A mám říkám, ty já to mám, já tohle mám. A on mi říká, před těma všema lidma. A on říká, no to nemáte, že jo? A já říkám, no to teda mám, prostě mám ADHD, ty jsi mi diagnostikoval. A on, no to nemáte, to byste nebyl v páťáku na medicíně. Byl jsi v páťáku na... No jasně. No jasně. A já říkám, no to není možný, to je fakt mám ADHD. A on, no tak hele, tak to je jednoduchý, tak po přednášce přijďte, já se vás diagnostikuju, udělám vám testy prostě, to je, já nevím, asi na hodinu a půl testy a uvidíme. No tak jsem tam přišel, že jo, udělal mi testy a říká, máte ADHD? A bylo to tam... No, ale mírnou vlastně formu, mírnou formu. No tak určitě. Ne, on mi říkal objektivně, no, že mám tu roztěkanost takovouhle, ale že to kompenzuju inteligencí, což asi jako, že relativně mi stačí méně času, abych si některé věci zapamatoval. Takže i to, že se dokážu málo soustředit na jednu věc dlouhodobě, tak vlastně vykompenzuju tím, že si to líp zapamatuju. No, tak dobře, ale stejně jsi mi utekl z toho, jak teda relaxuješ. Já jsem s tebou byl jednou na tréninku, jsme točili, tam jsi zmydlil trenéra. No, to jsem Patrik, Patrik, tak to ne. Ale málem se ti to povedlo. No vůbec, ne, vůbec ne, tak ne. Co to je za no, takový... MMA, bojový sporty. Tak. To mě jako hodně chytlo teďka. To je úplně super relax. Dobře. To nemůže dělat taky pořád. Jako teď nemyslím každý den, že jo, tak... Máš dvě děti, to můžem říct, ne? No tak to je asi hezká záliba v filozofkách, tátové to víme, tak
Víš, třeba někdo, když přijede z takového zásahu, jako třeba si byl včera ta lavina, tak někdo říká, že normálně klasicky jde na pivo. Ale to ne, že by se úplně chtěl jako opít, ale prostě si vyčistí hlavu, dá si tři piva. Někdo říká, že se jde zaběhat. Jo. Někdo říká, že mu strašně pomůže, když se z toho vymluví. Jako. Tak když teda nechceš úplně říct, jak jako dobíš, nebo tak, jak se tohodle zbavíš? Když víš, k tvý profesi to patří, jsou tam i ty smutné chvíle. Já bych to asi oddělil. Relax, pro mě je třeba ta jízda autem. Dobře. Nahlas rádio, hudba, to je dobrý. A to vymluvení se, nebo ten sport, dejme tomu to MMA, tam fakt totálně vypneš, to je úplně super právě v tomhle. Že já na kole nevypnu, při běhání nevypnu, furt si přemýšlím. Ale takže běháš, už víme, a jezdíš. Ne, jakoby úplně neběhám, ale jako občas jdu zaběhat, tak, jako, tak jako sportovně lehce, jako nic jako výkonnostního. No, třeba. Ale u toho nedokážu vypnout, u toho furt přemýšlím a furt mi ta hlava jede. Ale u tohohle MMA, nebo u toho bojového, tak tam vypnu totálně. Tam se fakt soustředím jenom na to a je to úplně super jako relax. Tam fakt tam totálně vypnu. Taková vsuvka, já jsem byl na tom tréninku a zajímavý to bylo, když jste stáli a kopali jste do sebe. Ještě zajímavější dámy to bylo, když leželi na ty žíněnce a pak jsem už chvilku nevěděl, která noha je Patrikova a která Marka. Marek to v tu chvilku zjevně neměl pod kontrolou, protože křičel, teď to netoč, teď to netoč. A ono to jako vypadalo, že si snad neperou, že si mají i rádi, ale bylo to takový zajímavý. No, tak to byla jenom taková vsuvka. Tak tam teda vypneš, si říkal. No a dokonce někdy tam vypnu jakože úplně. Jednou mě vypli tak, že jsem skončil na neurologický jipce. Přijeli kamarádi. Ta lidi dokupy zase. Ne, to nebylo tak hustý. To bylo nějaké škrcení a potom doma se mi rozjeli příznaky na mé mrtvice. Fakt, tyjo, jsem říkal. Martině, doma mojí manželce. Něco jsem čet a najednou mi to nešlo přečíst. Pak jsem něco chtěl říct, nešlo mi to říct. Pak jsem něco řekl a řekl jsem úplnou sračku. Pardon. Jako nesmysl. Děkuju. Ale počkej, no dobře. A dopadlo to tak? Já říkám, ty mám mrtvici normálně. Já až srandu, že jo, a to. A mě fakt mě vezla. A jak moc můžu být otevřený? Asi budu, mě otevřený. Hele, ona mi říká, tak já ti dám záchranku. A já jsem říkal, no ne, ale to mě odvezou do pardubické nemocnice. Jako Pardubiček nechce být pardubický nemocnice. No jasně. A za hranicima vraci to má jako lepší, ale to funguje opačně. Tak. A tak mě naložila do auta a vezla mě do nemocnice. No. A nakonec teda mě udělali naštěstí. Magnet mozku dobrý, EEG dobrý, všechno dobrý. A tak čím to vlastně něco skříplilo? No asi nějaký jako krční páteř. To musí být neštěstí, ale být na jednu stranu doktor, jo. Protože to tě něco, jak ty všechno víš, co se ti může stát. No ty bláho. Víš co? No, ty něco zabolí a ty už, ježiš, to už, to je embolka. To tak bude, to je jasný prostě. Víš? To by ti zase řekla moje žena, ty, já se podívám na naše dítě. A to je sestřička, ale víš? No, je zdravotní sestra. A není tak pošahná jako já. Já řeknu, hele, ten Matýsek náš, ten nějaký bledej, tyjo, on bude mít určitě leukémii. A víš, jako tímhle způsobem přemýšlíš občas, ale zase zakazuju samozřejmě. Já vím. Už jsem to jako se od toho prostě, ale občas to je těžký. A manželka nepije z toho ještě. Chudák. Celý den jsi doma, pak přijdeš a řekneš tohle. No dobře, tak to je to nevýhodný, doktor, pak to máte. Je to docela výhodný, je to docela výhodný. A pak můžeš napsat ty prášky na to. Prostě přesně, to, tak, přesně. Takže to. Ale ty mě pořád s tou utíkáš. Tak... Kam tě utíkám? No já nevím, jak jako žiješ normálně. Když no už já nežiju moc super, normálně. Superman, chápu. No, tak doktoři obecně nežijou moc normálně, si myslím. Ta skladba jako práce a volného času, odpočinku a všeho, tak je podle mě dost jako deviantní od normálních lidí. Co tak jako pozorujeme u našich kamarádů, ne doktorů. Ne doktor, jo. No. Že to srovnávat. No. Jakože volný víkend. Já třeba jako vůbec mi nerozlišujeme, jestli je víkend nebo všední den. Prostě je volný den nebo není volný den. A řešíme samozřejmě Vánoce kvůli dětem, to jo. A na narozeniny se vezmu určitě vždycky volno, když má Lavrenka naše.
a tak, ale jinak až tak jako si myslím, že není ten život úplně jako normální. Ale zas víš, já teď nechci se vůbec přirovnávat jako k lékařům, ale třeba v naší profesi to je podobný. No to každopádně. A víš, my třeba už taky nevíme, já jsem, když jsem byl malý, tak jsem třeba měl trauma v neděli večer. Prostě neměl jsem rád pondělí ráno, a dneska to je jedno. Já vlastně, jak děláme taky různě, tak já si klidně trauma vyberu i v úterý večer. To je v pořádku. Z druhého dne. Ale ne, opravdu, že já jsem tím chtěl říct, že to je možná tím, že tě to baví, ta práce přece, ne? Víš? No to určitě, to by nešlo dělat, podle mě. Přesně. Já nevím, kolik jako udělám hodin měsíčně, ale bude to jako neskutečné množství. A to, kdyby tě nebavilo, tak to asi jako nejde. Nebo jde to asi dělat, jsou vyhořelí doktoři, kteří to nebaví, ale asi to pak nedělají úplně dobře. Ty jsi mě právě říkal z legrace, to jsi mě ještě znal, když jsem nebyl vyhořelý, já si myslím, že ale ty nevyhoříš, ne? Hele jo, neměl jsem k tomu daleko jednou. A jak se ne k vyhoření, ale k nějakému, asi bych to nazval přepracování. No, protože hodně pracuješ. Jo. A vím, že jednou právě v Motole na urgentu, že jsem se jako sám přistih, že mi tam nějaká paní povídala o tom, jak se měří tlak, nebo si změřila 180 a pak si ho změřila znova a už byl 185, tak si ho změřila znova za 5 minut, jak to ty lidi dělají a už byl 190. A já vím, že jsem si říkal, Ježiši, ne, já tady nechci být, proč mi to říká ta ženská. A v tu chvíli jsem si říkal, pozor, tady je něco špatně, tohle není jako standardní moje chování. A musel jsem jako zvolnit v té době. Takže naštěstí jsem si to jako zdiagnostikoval sám a teď si myslím, že už nejsem vyhořelej snad ještě. To ne, ale to by bylo na tobě poznat. Já si myslím, že ne, že nejsi vyhořelej. Ale dobře, tak já teda odpovím za tebe. Ty v podstatě moc toho volného času nemáš, protože pořád pracuješ. Na druhou stranu je to tvůj komíček, tak se ti to jak tak promíchalo. A když máš teda čas a nepereš se zrovna s Patrikem, tak se pereš s manželkou doma. No, myslím, že tak neperem. Ještě ne, no, ale je to tak docela dobrou symbiózu. No. Ne, ale já jsem vždycky měl na prvním místě práci a myslím si, že v posledních letech se to hodně, hodně jako přeměnilo ve prospěch rodiny. Že jako když jsem neměl rodinu, tak práce prostě byla, jsem byl fakt jako uchylnej na tu práci. A teď opravdu je na prvním místě jako rodina, děti a pak až ta práce. Teď v tuhle chvilku máme like navíc. Tvoje manželka ho tam dala. To je přiznáníčko, pane. Než si dáme posledního panáka, tak uděláme takový malý test. A je. Tak dobře. Tak. Test inteligence, teď pohořím. Nejlepší film Marka Dvořáka. Seriál Sanitka, výborně, jdeme dál. Tak jinak, pan Adamec první řada, nebo Filip Rynč druhá řada, která se točila i v Hradci? To druhá už. Jo, no, ne, a teď vážně, jaký film ti udělá hezky? Film nebo seriál? Jedno. Tyjo, tak já jsem hodně jel dokumenty, když jako záchranářský zase samozřejmě. To nemám připravený, opravdu, to jsi mě nevaroval. To jsi mě nevaroval. Řekni si. Jo, nebo to. No, tak. Stavásku, ne. Výborně. Ne, co počkej. Co mě udělá hezky? To je těžký, jako to jsou takový období. No tak dobře, a nestydíš se třeba, že to je nějaký film něco jako třeba Láska nebeská? Ne, to já se nestydím. Všichni si to na Vánoce pouštějí, ale každý, já se na to nekoukám, na to byla sladějáky. To zrovna neznám, opravdu. Aha. To moje žena sleduje Lásku nebeskou. Hele, film. Vím, že Zelená míle třeba byla dobrá. Výborně. No, Spielberg? To mě jako bavila. To ani tolik ne. Taky ne. Dobře, tak. Netflix teďka hodně. No, tak to není samozřejmě film. To není film. Oni ti to víc poplatně teďka. Ale to kapela nějaká. Říkal, že máš rád rychlou muziku, rychlou jízdu. Rychlou jízdu a hlasovou a možná muziku. I rychlou muziku, já nevím, co posloucháš. Taky tak jako všeho chuť. Když bych měl vybrat kapelu, tak z české bych asi řekl Krištof třeba. Viď? A nestydí se za to? Tak co, viď? No to je dobře, to řada lidí ti to nepřizná. To no to jasný. No. Dobře, tak co ještě? Jak si dělá v těch dotaznících? Určitě to vyplňuješ taky. Je lepší kniha? Ne, nebudem to dělat takhle. To je hloupě, viď? Kniha. Hele, to zase se vrátím na svou základní školu, kdy všichni měli referát z Honzíkovy cesty a podobných, jako takovýhle, já nevím, Jan Drda a ty. A já jsem měl v té nějaký 6. 7. třídě jsem měl Vademekum novinek neodkladné péče.
Super, pamatuju, jak jsem dostal před tou tabulí a jak všichni tam zase četli, že tu ukázku, prostě jak Honzík někam, nebo červená karkulka a to. A já jsem tam četl kazuistiku z nějakého politraumatizovaného, co spadlo někde na nějakým padáku nebo na něčem. A v polovici tě paní učitelka dostavila, že to stačí, že máš jedničku. Já to bylo dobrý, jo. Já jsem vůbec tyhle studia měl zajímavý. Na střední škole jsem nastoupil na to gymnázium naše a moje třídně byla zároveň moje matikářka. A já jsem jí říkal, paní učitelko, nebo paní profesorko, nevím, jak jsme jí říkali, já chci na medicínu a půjdu na medicínu po škole a gymnázium je proto, abych se tam dostal a prostě potřebuji to jako přípravu, ale matematiku nebudu potřebovat. Takže to uděláme tak, že se domluvíme, že vy mi budete dávat 4 na vysvědčení z matiky, ale nebudete po mně nic chtít. A já prostě nebudu vyrušovat a budu si tady číst prostě a to a nebude mě to zajímat, protože to nebudu nikdy potřebovat ani přijímačkám, ani nikdy. A takhle budeme existovat spolu. A co ona? Můžeme, že jste se úplně zbláznil, Dvořák, co to je? Úplně mě vyprcala prostě hrozným způsobem, že co se to dovoluju a tak. A od třeťáku jsme to tak dělali. 2 roky, ne? No jo, jasně. No. Pak už mě věřila, že už fakt půjdu na medicínu, že nikam jenom nepůjdu. A do té doby ti dávali 2. Já ji radši nebudu jmenovat, aby neměla problém, tam furt učí. No. Možná si to neuvědomuješ, možná to víš, ale řada dobrých doktorů ze záchranky, já je teď naschvál nechci jmenovat, no. Jo. A nejen ze záchranky, vlastně i z emergency, protože já zase jiný lékaře moc neznám, tak víš, že to máte podobný? Opravdu, mě to říkali, že oni opravdu od malinka, některý i v první třídě, co mě mimochodem taky říkali, do rozhlasového dokumentu jeden, oni od malinka chtěli být lékařem třeba na emergency, nebo od malinka chtěli být tím záchranářem a takhle se zatím šli. Uvědomuješ si to, že jste taková zvláštní sorta trošku? Tak protože víš, většinou hodně děti neví co. Jenom chce být popelářem, kosmonautem, pak já jsem chtěl být záchranářem, pak jsem chtěl možná hasičema. A oni říkali, proč? Mimo jiné, protože měli 3 majáky záchranky, měli vykrát jenom jeden. Já to zlehčuju, ale vy jste to takhle, říkám, vás teda pár, ale že vás není úplně málo, takhle jste to věděli. Já jsem nejdřív chtěl být policajt, jo. Když jsem byl malej, tak jsem fakt hrozně chtěl být policajt. A jezdil jsem na kole po Dubině, to je naše sídliště v Pardubicích, a měl jsem tam mé houkačku na tom kole, měl jsem falešný policejní průkaz, pouta prostě a brutálně jsem úplně, i, tak to už jsem jako dával ty pouta, že svým spolužákům za to, že jeli moc rychle na kole a návštěvy jsem poutal a brácha se vodil domů holky a já jsem jim dával pouta, tyhle, úplně jsem byl... Brachovi to zůstalo do teďka. Ne, dobře. A jak se, a pak, se to... No, a pak jsem vlastně šel v rámci té své policejní práce budoucí, tak jsem šel do Červeného kříže, že se potřebuje naučit taky první pomoc. A tam byly sestřičky ze Zdravky, mladý, a mě i ta první pomoc tak nějak jako chytla hodně. Chodili jsme na různý jako akce se dívat jako červenokřižáci vlastně. A úplně jsem se nejdřív styděl, jako nejdřív, že bude jako přerod z policajta na záchranáře nebo doktora záchranky, tak jsem to nechtěl nikde přiznat, protože všichni už věděli, že budu policajt. Jo. No a pak jsem to nějak jako přiznal a už jsem chtěl být ten doktor. Proto, jak jsme byli v tom motele, si všechny poutal. Ty to právě došlo. Vlastně. On říkal, Marek, že aby nespadli, no. Hele, a teďka úplně já si malinko jenom přiznám. Fakt si připadám já naivní. Jo. Mě to teda bralo od malinka, ale už to dělám, já nevím, asi 15 let tady pořád připravuju, když to vemu s tou přípravou. Já vidím, ne teda po každý, jo, tak to bych po Praze brečel pořád, ale já když vidím třeba, stojím v Praze a jede záchranka, teď pozná, že to je fakt záchranka a jinak jízdí i pozná, že tam o něco třeba jde. No. Víš, že to je, není taková ta obyčejná, no a mě ti to nějak dojde, já si řeknu, tyjo, tak teď někdo třeba fakt bojuje o každou minutu a mě to jako dojme zvláštně. Máš to tak ještě? Ne, mě to jako nedojme, ale za každou záchranku se podívám. Jako vždycky, když jako houká sanitka, tak se jako vždycky podívám. A nutím k tomu i svoje děti. Nutím Laurinku, aby to nebylo trapný, že mávám já jenom. Jo, tak nutím Laurinku, aby mávala. No, ty aby jsi neříkal, že kdyby. Máváš. Ty jsi říkal, že podíváš. No, to zní taky něco jiného. Když jede sanitka, tak se každý podívá. Když tam pak někdo ne, tak to je taky něco. Víš, a oni ti zamávají zpátky. Jo, to vkus někdy. No. No.
A někdy si tě i vezmou, jsou prázdný. Protože... ne, ale takže máš takový ten, tak nemáš, to vlastně... Jako nejsem dojmutý, nejsem dojatý. No já nejsem teď dojmut, a možná jo. Máš prostě dobrý pocit z dobře odvedený práce, to rozhodně. A třeba je dojemný, když ty lidi pak za tebou přijdou, poděkujou, přijdou se ukázat, to je hezký, jako to je dojemný. Zajímáš se o ty lidi? Vždycky. Vždycky. No takhle, pardon, jako když je to závažný a nevím, jak to dopadne, tak se o to zajímám. My máme nový pořad v přípravě na Český televizi za minutu 12. A první díl byl právě s Markem a máme tam neskutečný příběh, nechci hodně prozrazovat, ale je to s paní, která v podstatě se podruhé narodila. Těžká autonehoda. Pamatuješ si na to, jak přelídla. Nebudu to vůbec tady to. Opravdu na to se koukněte. To, kdyby mě to napsal scénárist, tak ho jako vedoucí vyhodím s tím, že tolik věcí se prostě nemohlo stát. No a ta paní opravdu, to byl fakt těžký úraz. Ona to prostě přežila. U tohohle jsem jako opravdu, i když se mě ptal, jako tam, když jsme to natáčeli, potom, co jsme jí předali, tak já jsem byl na 99,9% přesvědčený, že ta paní to nemůže přežít. Takovýhle šílený stav, co měla. A tyjo, a proto mě i dojalo to, že ona chodí, mluví, no to... usmívá se, nepoznal bys na ní nic. Prostě. Takhle pánbo zdravá ženská, no, no. Příjemná. Tak zdravíme. No to je teda úplně, no, no. Teď jsem si na to vzpomněl, mám se zmladu. Tak jako dolejem si. A to na tohle, vidíš, na tohle je ta záchranka super, že takovýhle příběhu máš relativně jako velký množství. To je prostě někdy... No. Že se ti fakt podaří někoho opravdu jako zachránit. To není tak, že by byl jeden hero. To je hrozně těžký. U téhle paní, typicky, ta se vymlela v autě, že jo, hrozným způsobem. Ale ty nedokážeš ukázat na člověka, který ji zachránil. To je brutální koloběh desítek, možná stovek lidí, kteří se podílejí na tom, aby ona se vrátila zpátky do společnosti. A bylo by jako podle mě hloupý říct, ten lidi zachránil. Ne, ten tam prostě byl, dělal tam svoji práci, byl zrovna ve službě, udělal to nejlíp, jak mohl, OK, ale to udělali všichni. A jo. Díky tomu se zachránil. Jsem rád, že to Marek Dvořák říká. A víš, to je vlastně jako, že to je vlastně, tím chceme pozdravit všechny, kteří dělají po domu práci. A můj sen je, aby u tohohle baru se jich většina vystřídala. No, to zajímá. Máš teda běh na dlouhou trať? No a co? Mě to zajímá. A proto se teď dostáváme k té jediné otázce, proč jsem tě dneska pozval. Konečně se k tomu dostáváme. Ne. Teď úplně vážně, jo. Jestli si to vůbec uvědomíš, já myslím, že to musí být bomba. Jaký to je sedět u baru, pít tu vodku tady nejmenovanou, a ne, ale s tím pocitem, teď vážně, jo. Že já vím, že to je tým, jo, ale ty, dobře, že jsi součástí toho týmu. Kvůli tobě lidi slaví dvoje narozeniny třeba. Kvůli tobě jsou tady lidi, kteří už by tady nemuseli být. Jo, to je jako dobrý, no. Ne, to je dobrý. A mně se i líbí tohle z toho, že se občas těm lidem, občas jim řeknu, víte, co je dneska za den? Dneska je 15. března. No a co? A jo. No, tak si to zapište, budete slavit druhý narozeniny. Když to jako opravdu jde. To je, protože to je dobrý, když někdo má opravdu zástavu oběhu, podaří se to, dostane třeba ten výboj a on obživne, ještě třeba zrovna v tu chvíli, tak to je fakt, jako kdyby byly jiné okolnosti, kdyby tam nebyl ten tým, kdyby tam nebyl ten first responder. Já to rád říkám těm first responderům nebo těm policajtům. To jsou amatérský zachránci v podstatě. No. Tak to mi přijde dobrý. Mě to až tak nedojme, protože to vidím docela často, ale když tam přijede někdo jako policajt nebo first responder a fakt jako aktivně pomůže tomu člověku zachránit život, tak já jim to hrozně rád říkám. Řeknu, vy jste tomu člověku zachránil život teďka. A to úplně vidíš. To je jakoby, pro mě je dojemný vidět, jak toho člověka to dojme. Protože jako, já to vidím víckrát za život a se to pravděpodobně ještě párkrát uvidím, že někomu se podaří zachránit život. Ale oni to fakt mají jednou za život, že někomu zachrání život. A to je super, to je hrozně fajn. A vidíš úplně, to je zvláštní pohled těch lidí, stejně jako bohužel je zvláštní pohled lidí, kteří se bojí o ty svý příbuzný a vidíš ten strach v těch očích a takový ten jako velký diskomfort, tak u těchhle zase vidíš ten, tu neuvěřitelně pozitivní emoci, že se něco takového povedlo. Tím tě zase odběh od otázky. Ne, tak jsem dojal zrovna. Asi budem končit. Marku, já ti chci popřát, abys to mohl říkat co nejvíc.
Protože, víš, realita je taková, svět je takový, dějou se dobrý věci i špatné věci. My vysíláme o tom všem a proto dáváme dobrý konce, natáčíme různý pořady, jak do rozhlasu, tak do televize, aby jsme ty lidi dolili, aby jsme jim ukázali, že i když to vypadá, že to je úplně ztracený, ale bojuje se, takže to může velká šance, zvlášť v dnešní době, kdy ta medicína urgentní jde dopředu, jo, že je velká šance, že i to jejich takhle málo tomu někomu právě ten život zachrání. Díky tomu, že tam pak je ten celý tým, těch 100, i někdy víc lidí prostě. Tak já ti přeju, aby si takovýhle pohledy zažíval co nejvíc. Člověče, víš co, já ti přeju, abys vlastně, abys to mohl říct co nejvíc lidem. Díky, že jsi přišel. Díky za pozvání. A pozor, jo. Všechno, já jsem se na všechno nezeptal. Tak tohle je teda Marek Dvořák, který nemá neřest. Ale pokud se chcete zeptat na cokoliv, co tady dneska nepadlo, anebo chcete něco rozvíct dál, tak teďka pode mnou vidíte, kam mu můžete napsat. Napište, když se toho sejde dost, tak já Marka znovu, to přijdeš, víš, že máme dobrou vodu. Já Marka pozvu a všechny ty otázky vaše tady, zodpovíme, položíme. Jestli Marek zodpoví, teď ještě uvidíme. Teďte se mě na co chcete, já na co si odpovím. Zdravíme Miroslava Donutila. A přeju vám, abyste Marka nikdy neviděli v helikoptéře, ale jenom tady u baru a když, tak ať to dobře dopadne. Tak ještě jednou díky. Čau. Čau.